hodnocení dnešního zápasu? Těžký zápas, napadalo hodně gólů a jsme rádi za 3 body. No. Bylo to trošičku víc divočejší, než jsme si přáli, ale důležitý jsou ty 3 body. Váš výkon v utkání znovu parádní, tak jak jste spokojen? Já jsem spokojený s těma 3 bodama po rovadě. Tam, já to říkám celou sezonu, že je úplně jedno, kdo ty góly dává nebo tak, takže parádní 3 body a máme furt o co hrát v Olomouci, což je pecka. S Davidem vám to sedí v celé sezóně, tak jak si pochvalujete tu vzájemnou chemii, tu vzájemnou spolupráci? Tak super, já jsem popravdě ani nečekal úplně, že by nám to nesedělo nebo něco. Přece jenom máme dost podobný způsob hokeje, takže v pohodě, super. Ať se daří, děkuji. Jo, děkuji. Tam vlastně při tom gólu jste mu dal tu zadovku hezkou. Máte jak se cvičený nebo prostě intuice? To tak je, jakože se cvičený nějakým způsobem. Vlastně brácha mě tam takhle našel 4., 5. kolo proti Liberci, takže nějak víme, kdy to hrát, občas je to na náhodu, takže to super. No, řekni něco, no. Zmačný červený, tak červený ne. Řekni, jak jsi pořádně fandila, viď? Jak jsi fandila? Ano, takhle. Bylo třeba důležitý si potom kladně nějak jako promluvit, že tam to fakt... V té fáze sezóny, kdy jste hráli o 4, možná ještě vlastně můžete se tam dostat, že najednou to byl takový blackout. Tak blackout, my jsme měli góly, jako já si myslím, že my jsme se do nich tlačili. Bohužel nepadly tam góly, protože jsme tam měli 2-3 tutovky, kdyby padly 2 góly, mohl být zápas úplně jiný, si myslím. Takže prostě takový zápasy jsou, no. A nemyslím si něco, že by bylo něco podceněného, nebo takhle to vůbec ne. Prostě nedali jsme góly, které jsme potřebovali a padne vyhrát. Do té 4 se furt můžete dostat. Je to fakt něco, na co se jako člověk v té kabině říká, jo, prostě urvem to a budem doufat, že ta kometa taky lehne a jsme tam. Tak určitě, my jsme na jednu stranu potřebovali ještě Budějovice, aby prohráli snad, ale hlavně jsme chtěli prostě vyhrát doma poslední zápas v základní části, to bylo pro nás strašně důležité, to jsem rád, že se nám povedlo. A do Olomouce jdeme s tím, že když vyhrajeme, tak se furt může stát cokoliv a klidně tu 4 můžeme udělat. Ne? Takový ty hokej hore dole, takový ty bláznivý věci a tam já si cítím, že tohle tady prostě litvíme, že to je prostě divoký zápasy, přestřelky. Tak já ne, my se jakoby celou sezonu bych řekl, že se snažíme hrát hodně ofenzivně, dáváme hodně gólů, bohužel. Na úkor toho občas až moc dostáváme, ale trošku si říct, že hrajeme atraktivní hokej, který diváky baví a já jsem za to docela rád. No, zvládnete v playoff, tam jak každý říká, že tam rozhodují ty obrany, že teďka útok prodává lístky a obrana dělá playoff, zvládnete to nějak zamknout, zatáhnout? To uvidíme, no. Tak zatáhnout, vždycky ten gol musíme dát, aby jsme vyhráli, takže třeba se nám to bude dařit takhle dál.